Dobrý večer, vítám vás u druhého dílu naší vaší transformační spektrovny. Za mikrofonem, před mikrofonem, váš průvodce vibracemi, je zde nový díl. Další díl nese sebou dalšího hosta a tím je náš miláček, youtuber Péťa Veselý, specialista na hloubku vztahu. To jsem celý já. Nesamolibý, nesebestředný, nenarcisní, Péťa, youtuber. Vždyť jste tu byl minule, jak jste se sem dostal? Pane průvodče, já bych tak neřešil minulost, co bylo, bylo, jo, teď to, máme takových možností, jo, hoďme to za hlavu, teď je teď, co bylo, to bylo. Ale my máme svůj formát rozhovoru s různýma osobnostma, je druhý díl a je tu opět stejná osobnost. No dobrá. No, ale to tak evidentně mělo bejt, protože by to bejt nemělo, tak to vesmír nedovolí. To jste tedy dobrý. Takže... No proč bych tu jinak byl, že jo? Prostě si... Asi máte klíče, dobrá. No, můžeš prvák. Dobrá, už jste v éteru, pojďme pokračovat. Expert na hlubinné vztahy, vztahy ano. V hloubce. Jste možný, jste ochoten dát teď nějakou ochotnávku svých služeb, abychom mohli nalákat vaše budoucí klienty? Ano, samozřejmě. Tak především lidé, kteří ke mně přicházejí, musí počítat, že ve stejném stavu už neodejdou. A odejdou v lepším stavu? No jak jinak. Jako, no hlavně, jo, kdyby si chtěli stěžovat, tak to mám pojištěný, jo, tam s tím, co podepíšou. Ale jinak, jo, odejdou prostě ve stavu, jaký si zaslouží, jo, a jaký si sami zvolí. Víte co? A nebojme se, každá volba je správná. Takže vždycky pro nás vesmír má správné další možnosti. To můžu uvést na příkladu třeba Jiráše Iškariotského. Jo? Kristus mu řekl, co můžeš udělat, co můžeš udělat. To se malinko poplet, ale vy mi to odpustíte, že jo? Odpustíte mi to, má se. Nevím, jestli jste četl Bibli, ale dejme tomu, pokračujte. Tak mu řekl, co chceš udělat, udělej hned. A kdyby měl v tu chvíli komunikátor, tak si představím, že Kristus pošle Jirášovi sedíčku. Jo, tak to je docela smutné. A Jiráš tedy vstal, vzal si pokladnici a šel ho udat. Jo? A potom, jo, potom viděl, že Ježíše odsoudili a tak si řekl, ajajaj, zradil jsem nevinnou krev. A už mu nic neříkal, no protože u Ježíši to posral a ten měl svých starostí dost, jo. No tak ho napadlo, že se půjde si hodit mašlu. No. A zase si představil, že by mu na to maximálně všichni ty milující ezoterici řekli, zvol si, co chceš, je správně, vesmír ti dá vždy dost možností. Teď si představil, jak dostal nějaký srdíček a šel a hodil si to, no. Chcete říct, že neexistuje špatná cesta? No jak by mohla? Vždyť Jiráš je toho jasným příkladem. Jo a... Tedy... No chyby na světě neexistují. No chyby jsou pouze to, mi nenaslouchat, nebo mě nepodporovat, jo, a nebo, jo, nečíst moje knížky, nečíst moje básničky a nevyhledávat a nepečlivě nesledovat několikrát moje videa. Jinou chybu člověk podstatě udělat nemůže, jo, protože já to vám všechno říkám. Dobrá, pojďme tedy k vaší praxi. Mohou být mezi vašimi klienty i muži, děti a podobná verbež? My si budeme rozumět, pane průvodče. Tak, samozřejmě mohou, pokud, jo... Splní určitá kritéria. Jo, duchovně finanční, dejme tomu. A už jen jako už takhle. Už jen tedy ženy zdílňujete jsou, ženy. No, to bych tak ostře neříkal, jo, ale jako křehká stvoření si zaslouží určité výhody. Takže tam možno, jak jsem to říkal, z finančně duchovních záležitostí lze přejít na duchovně erotické, jo, uspokojení. Tak, za vysvěcení. Vysvěcení. Vysvěcuje se kostel, ne? No a není snad naše tělo náš chrám? Nezná Bohu. Tedy i jisté údy mohou být svatyní? No, mohou být kropidlem, jo, mohou být kadidelnicí. Teď to všechno vidíme kolem sebe. Jen to přijmejme. Volným tokem srdce. Následujme ho. Žár v srdci. Ale
pozor, jo, nač rozum, to je zbytečná překážka. Vypnout rozum a následovat žár volného výtoku srdce. Vy jste tedy v podstatě takový lidový farář. Já jsem vším, čím si budete přát, pokud dobře zaplatíte teda. Ženy tedy k vám mohou chodit s jakýmikoliv problémy? Tak víte co, nějaký mokvavý vředy, kdo by o to stál, že jo? Na to jsou zase jiní specialisté, jo? Kteří to zapudrujou a tak, jo? Jako, Vy tedy léčíte ženu zevnitř? I vykujou ne. Tak to děláme my všichni, hluboce duchovní. Je potřeba jít do hloubky. A je snad hloubka. Na povrchu se vás zeptám zcela selsky, přirozeně, žárosrdcově, protože rozumem, to by mohlo být zavádějící, že jo? A používáte do té hloubky nějaký nástroj? No, opět stačí to, čím nás Pán Bůh vybavil. A on se ten nástroj přihlásí, nebojte. Jako taky, když přijete do kostela, tak dlouho neváháte, co je kropidlo a co ne. Co je kadidelnice a co ne. Prostě to vemete a jedete a kropíte. Takže, no, berete i kropenaté slepice? Podle to, víte co, jo, jako, mám tam určitý paravan a tam se můžou do té kropenatosti upravit, že jo, odložit, co té kropenatosti její spatření v celé kráse Evině patří, tam odloží ve vší diskrétnosti, no a pak se mi tam můžou ukázat v celé duchovní kráse, jo, obdivu, a já obdivuju jejich srdce. A to, že před ním tím srdcem něco je, tak jo, tak můžu zase chválit Pána Boha, že tam něco je, jo. Tedy, no což. A jak dlouho trvá taková seance, na co se má žena připravit? Ale nesáhejme do božích plánů násilím jistotných očekávání, jo, ano. Prostě trvá to tak dlouho, než promluví kropidlo. A ono i kadidelnice si řekne své, jo, a to v té dokonalé souhře to nakonec dojde vše k zharmonizování a naplnění, ale hlavně ne rozum, jo? Ten rozum předtím varuju. Důležitý je to opravdu ten žár srdce. Volný tok, jo, a následovat to. Žena má být teda plná žáru a kalhotky a podprsenku má nechat doma? No, ale doba je zrychlená, tak klidně, no. Dobrá, tedy vyzývám všechny ženy, kdo se cítíte nepokropené a dlouho suché, navštivte našeho terapeuta. Jo, a kadidelnici si můžete upravit a připravit až na místě, jo? Tam je tam dosvěcené vody, jo? Tak možno. Tak snad jsme nalákali úspěšně nějaké budoucí klientky. Držím palce. Hlavně duchovně a volný tok srdce. Ano, a bez, říkám, opět připomínám, je to důležitý. Jinak bych tady panu průvodcovi vybrat se mi do kříčí neskákal. Důležitý je vypnout rozum. To srdce napoví, už jenom srdce, bez rozumu, volný tok srdce, klidný a střízlivý, je to jasný vyhovada. Dobrá, už mlčím. Loučíme se tedy s vámi, příště se opět potkáme, snad už s novým hostem. Naschledanou a ať se vám všem daří. Nazdar! Čau. Pane redaktore, vám to dneska sluší. Vy nejste redaktor, ale probáte se mu.